Dobrý den, pane Pandrholo. Co to tu děláte? Zdraví Pandrhola. Škvárky, nabíráme škvárky, takže hold. A jaký jsou ty škvárky? Než to schládne úplně, tak se to musí nabrát. Ať to má perfektní chuť. Jaký jsou? No. Snažili jsme se. Jsou opravdu dobrý. Dobrý je slabý slovo. A kolik vám zabralo času vyrobit takové škvárky? Paní mámo, ani se neptejte. Začal jsem s Evkou včera. Takže vás to vyrábí kolik? Ráno, krájek, přišla ještě ségra. Postížená nám pomoct s tím svým pahelem taky pokrájet a dneska od rána jsme rozpouštěli 4 kotliny tady. Po 35 kilech vždycky jedna. No a teďka jsme došli do bodu, kdy už můžeme nabírat. Kolik? A to je všechno, co jste vyrobili? 3 jsme na to byli dnes. Ne za včera, ještě nám pomohla ta Jana. No, tak máme 70 sklínek škvarku zhruba. Tady je 20, 20, no, 75 a 70 sklínek škvarku bude. A je veselo. No, a sádla máme taky tak, těch 80 vaníček. A něco málo tady bude na sádlo se škvarky. Takže takových 30 sklínek max, ani ne. Kde všude se dají koupit ty vaše produkty? Výborné. Tak to si, milá panínko, můžete koupit v Brně v Krpoli, na Cimburkové, na naše prodejně. Nikam nedodáváte? Máte pocit, že mám 8 ruk? Máme jenom 2 ruce. 2. No ale zníte, jak kdyby vás to už nebavilo. Baví vás to ještě? Musí. Musí mě to bavit, když jsem do toho šel a budovala se výrobna, kterou nesplatím ani za 10 svých životů, tak tady musím hol pracovat a musí mě to bavit. No a naštěstí mě to baví, protože ty škvarky a to sádlo je nejlepší, co si v Brně můžete, panínko, koupit. Víte? A ten pocit, že to děláme dobře, je neukojitelné. Jo, ruce jsou v řiti, ale ještě tak 2-3 roky vydržím. Pak už bude asi důchod, ale možná. Kdo potom bude vyrábět, nevím, protože se tady držu už 12 let a potomek jaksi furt nejde. Takže budu to muset někoho naučit. Takže to je tak. Ručo, všechno ručo, moc práce, krájení, každá kostečka nožem, že, Zevkou, teď ta Janča nám pomohla, takže ono to zabere. Tady těch 120 kilo zabere den a půl. Den a půl poctivé práce, byli jsme na to teďka 3. No, nejhorší je to nakrájet a rozpustit. Pak už tady nabrat ty škvarky, jo, to už je taková jenom třešnička na dortu. Takže tak. Zdravím. Tak já vám děkuji.